aus welchem Teil Europas, wenn ich das so sagen darf, sie auch hierher zu dieser heiligen Messe gekommen sind. Z různých částí Evropy jsme se zde sešli ke mši svaté. Wir alle stehen in einer guten Tradition. Všichni máme účast na jedné velmi dobré tradici. Hier in Landschau, besonders seit dem Jahre 1993. Je to zde v Landschově již od roku 1993. Damals hat der verstorbene Vater des jetzigen Verantwortlichen für Landschau etwas in die Wege geleitet, was bleibend ist. Tehdy zemřelý otec pana Dabergera uvedl do pohybu něco, co dodnes přetrvává. Und die steinernen Tafeln bezeugen es schon durch 25 Jahre. A ty kamenné desky to dosvědčují již téměř 25 roků. Diese zwei Hände, die aufeinander zugehen, um einen Handschlag zu machen. Tyto dvě ruce, které se vzájemně přibližují, aby se pak podali ve vzájemném podání ruky. So sind auch wir alle zwei Jahre in dieser guten Tradition hier beisammen. A tak v duchu této dobré tradice se tu i my každé dva roky setkáme. Ich möchte zuerst aus der Lesung ein Stück herausnehmen, und zwar die Bedeutung, die Barnabas für den neu bekehrten Saulus, dem Jesus auf dem Weg nach Damaskus erschienen ist, welche Bedeutung er hat. Chtěl bych nejdřív vyzvednout kousek ze prvního čtení, kde je řeč o Barnabášovi, jeho význam, jaký Barnabáš měl, pro, nejenom pro Pavla, který byl nově obrácen. Die Menschen in Jerusalem hatten Angst vor diesem neu bekehrten Saulus. Lidé v Jeruzalémě měli strach z tohoto nově obráceného Pavla. Kann das sein, der uns verfolgt und ins Gefängnis geworfen hat, dass der jetzt ein Jünger Jesu geworden ist, zu uns gehört? Je to vůbec možné, aby ten, který pro nás sledoval, nás křesťany, který nás přiváděl do vězení, tak teď se stal jedním z Ježíšových žáků, jedním z nás? Zu verschieden sind die Stand. Příliš odlišné byly ty jejich stanoviska Pavlovo a těch lidí v Jeruzalémě. Und er, dem Jesus erschienen ist, findet schwer Kontakt und Anschluss an die Verantwortlichen der christlichen Gemeinde in Jerusalem. Ten, kterému se zjevil Kristus na cestě do Damašku, tak nyní nachází to velmi těžké navázat nějaký kontakt se zodpovědnými představiteli církve v Jeruzalémě. Und da hat zwischen den verschiedenen Standpunkten Barnabas vermittelt. Tehdy mezi těmito dvěma rozdílnými prostě pozicemi Barnabáš se ujal zprostředkování. Er hat ihnen bezeugt, dass der Saulus eine echte Bekehrung gemacht hat, Zeugnis für Christus abgelegt hat. Dosvědčil jim, že Saulus se opravdu obrátil a že nyní vydává svědectví Kristu.
der anderen Seite hat Christus bei seiner Erscheinung vor Damaskus Saulus gesagt, dass er das Bekenntnis zu ihm nicht nur zum Judenvolk, sondern auch zu den Heidenvölkern bringen wird. Na druhé straně sám Kristus před Damaškem, když se Saulovi, svým Pavlovi ukázal, tak mu dosvědčil, že ho bude posílat nejenom Židům, ale že ho bude posílat k pohanům. Das war noch einmal etwas, was die damaligen religiösen Führer, auch der Jüngergemeinde in Jerusalem, noch nicht annehmen konnten. To bylo něco, co tehdy představitelé toho kruhu učedníků Pána Ježíše nedokázali ještě v Jeruzalémě přijmout. Seine früheren Freunde haben beschlossen, Paulus zu töten. Jeho dřívější přátelé se rozhodli, že Pavla zabijí. So löst man keine Probleme, aber wir machen es gerne so. Tak sice člověk žádný problém nevyřeší, ale my to tak rád děláme. Wieder war es Barnabas, der Saulus zur großen Hafenstadt brachte und ihm nahelegte, Saulus oder Paulus, fahr jetzt heim nach Tarsus, deine Stunde wird einmal kommen. A znovu zasáhl Barnabáš, všechno to upokojil a vzal Pavla do přístavu a řekl mu, Pavle nebo Šavle, toho starého jména ještě, jeď teď do svého rodiště, do Tarsu, však tvůj čas ještě přijde. Merken Sie, warum mir im Priester Barnabas so nahe steht? Pozorujete, proč je mi jako knězi Barnabáš tak blízký? Und dass ich das gerne vor Ihnen darlege. A proč to takto vlastně předkládám i vám? Es ist ja gesagt worden, jede Wirklichkeit hat zwei Seiten, schöne Seiten und schwierige Seiten. Bylo už řečeno, že každá skutečnost má dvě strany, dobrou stránku a špatnou stránku. Wir dürfen in einer guten Tradition seit 23 Jahren uns befinden. My se můžeme už po řadu let nacházet v takové dobré tradici. Und wir können auch mitsammen vor das Angesicht Gottes kommen. A můžeme společně přicházet před Boží tvář. Verantwortliche ihrer Gemeinde hat uns begrüßt und feiert mit uns die Heilige Messe, nämlich mit dem Herrn Bürgermeister. Zodpovědní tady místní obce, myslím teď pana starostu, přišli mezi nás. Sie sind 60 Personen, die ihre Wurzeln hier in Landschau hatten. Vás je 60 osob, které mají zde nějakým způsobem své kořeny. Und so ganz nebenbei. A dokonce? Ich bin ein Benediktinerpater. Jsem otec Benediktiner. Ein Mitglied aus uns, aus Ihrer Gemeinde, ist Abt des großen Klosters Göttweig in Österreich geworden. A jeden z vaší obce se stal opatem v klášteře Göttweig v Rakousku. Und ist das Zufall? Je to náhoda? Dass ein Vorbeter, ein Zellvater von ihrer Gemeinde, die Gemeinde nach Maria drei Eichen jedes Jahr geführt hat. Je to také náhoda, že bývalý Zellvater,
procesí, tak potom vodil procesí řadu let do ke třem dubům v Rakousku. Und das jetzt hier die Gnadenstatue von Maria Dreieichen steht auf ihren Altar und ich nehme an, sie ist, hat einen bleibenden Platz hier. Ich weiß es nicht genau, aber jedenfalls sie zeigt diese Verbindung auf. Také tato soška paní Marie Třídubské ukazuje vzájemnou sounáležitost, to, že patříme k sobě. Wir stehen in einer guten Tradition. Máme účast na velmi dobré tradici. Und die aufrecht zu halten, die lebendig zu halten, udržovat ji dál živou, správnou. Das ist eine Verantwortung. To je zodpovědnost. Für die wir auch dankbar sind. Za kterou ale můžeme být také vděční. Ich komme zum Schluss. Blížím se ke konci, k závěru. Mich hat das so stark getroffen, dass Papst Franziskus. Velmi se mě dotklo osobně, že svatý otec František hat ein Jahr der Barmherzigkeit ausgerufen. Vyhlásil rok milosrdenství. Beginnend mit 8. Dezember. Začíná 8. prosince. Für das ganze kommende Jahr 2016. A bude trvat po celý rok 2016. Mit unserer kleinen Tradition, s naší malou dobrou tradicí, stehen wir in einem größeren, auch kirchlichen Zusammenhang. Stojíme v takovém větším, širším souvislosti celé církve. Und ich habe von einem Verantwortlichen eine Stellungnahme gehört, die mich sehr beeindruckt hat. Slyšel jsem jména, která mě velmi se dotkla. Es seit den letzten 70 Jahren, es häufen sich Probleme, es häufen sich Krisen, es häufen sich radikale Haltungen. Za těch 70 roků se zhromažďovaly různé problémy, krize, radikální postoje. Und wir mit unserem menschlichen Verstand können das nicht ordnen und in eine gute Richtung bringen. A my sami jenom s naším lidským rozumem to nedokážeme dát do pořádku, do dobrého stavu. Und was ist das für eine Gnade? Co je pro nás opravdovou milostí? Wenn wir gemeinsam in diesen Schwierigkeiten, die das Leben so mit sich bringt, wenn wir da mitsammeln, jeder für sich und alle gemeinsam und hörend auf Papst Franziskus, wenn wir uns dem barmherzigen Gott zuwenden. Krásné na tom je, že my to nemusíme řešit sami, my můžeme se spojit, my se můžeme, tak jak nás k tomu zve otec, svatý otec František, my se můžeme s těmito všemi věcmi obrátit k Bohu, předstoupit před ním. Und es ist für uns alle gut, ob hier, ob jeweils. To je dobré pro nás, pro všechny. Egal, wo wir unsere Lebensmitte jetzt haben. Je jedno, kde žijeme. Wenn wir das einander zeigen, pokud ukazujeme navzájem, ich bin dankbar und ich habe Vertrauen zur Barmherzigkeit Gottes. Když ukazujeme, že jsme vděční a máme důvěru k Božímu milosrdenství. Wir dürfen die Hoffnung haben, dass durch die Barmherzigkeit Gottes uns Hilfe und gegenseitige gemeinsame Verantwortung möglich ist. Můžeme doufat a věříme, že skrze Boží milosrdenství k nám přichází pomoc a vzájemná podpora. Gehen wir weiter
diesem Weg. Amen. Jdeme dál touto cestou. Amen.